jsem tu a můžeme se teda to dokončit. Když jsem se koukal, co tady máme dál udělat, tak to byla někde jeskyně, ale nevím kde, podle mě tady někde. Jo, tady, a přesně, měli jsme na ní někde vyskákat, takže tady. Jo, asi jo. Prosím, dajte to ono. O, dochází mi cookies, což není vůbec dobrá zpráva, ale okej. Okay. Co pak to tu máme? Peci nic. Okej. Okay. Jinak já to vím, kde to je, protože já jsem to... myslel jsem si, že to točím, jenom že já jsem to netočil, ale... mi to nenahrávalo, takže tak. Tady nám povídal něco, já vím co, ale už si to nepamatuju. A tady má být někde ta, a pak už jsem si všimnul, protože jsem si chtěl kouknout, proč, takže tak, proč, co mám dělat dál, takže tak, momenti. Takže, půjdeme, my nemáme jídlo, což vůbec není dobrý. Já nevím, odemklo se nám něco třeba tady, to by se nám mohlo odemknout. Tady je otevříno. Santa's Bakery, yes! Tak co pak tu máme, nic. Tady taky nic. Čup. Hop, tady jsou pece vlastně. Máme najít 5 uhlí, jestli se nepletu. Tady ty nugget coal, jo, tady je čestka. Nic. Je to advent, no, vlastně advent další. Čestka, já ji viděl. Co to je? Shiny Star. To je dost divný. Ale dochází nám každopádně hezký cookiese. Cookiesy nám docházejí normálně. Není tady něco v tom? Není. Já nevím, co tady udělat. Co tady dál dělat? Tak se podíváme tady, jestli něco není. Asi tu nic není. To je dost divný, já nevím, co teď mám dělat. Zkusíme jít zase na zpátek k tomu... mám ten guardkej, nemám ten guardkej. To je dost divné. Každopádně už mám jenom 5 cookies. Co tady nepřibylo, něco tam už asi nepůjdem, tam asi už nic nepřibylo. Já to střihnu a podívám se, jak co tam má být, nebo počkejte, koukneme to tady ještě. Jukneme se na to. Tady, kde byly ty čestky, tady byly, jo. No tak jo, já jsem zpět a zjistil jsem, že tady prej už nic není. Ale že to je furt tam, máme získat 5 uhlí, tady toho na Gothic Kid Coal. Máme zatím jedno a tu Nether Star, ty Shiny Star, nebo jak oni to mají. Tady to je nějaký popadaný normálně. Zkusíme tam ještě jednou jít do té jeskyně a uvidíme. Třeba to tam bude. Nemáme sem chodit, no blablabla. Co tady není, co tady? Oh! No, tady jsou schovaný tajný pece! OK, tak tady asi nic není. Počkejte, moment. Ne, tam asi nic nemůže být. Tak tím pádem jo. Tím pádem tady musíme nacházet tady ty díry.
tam něco bije. Oh, nice! Yes, druhý... druhý. Je v takových těch skulinkách. Hej, tady je pec. Máme 3 z 5, podle mě. Ty podle mě budou všechny. Doufám, že to budou všechny, protože nikde jinde nejsou. Tady podle mě něco bude. Fuck. Tady zkusíme najít těch všech 5. Jinak doplnil jsem si cookies, takže tak. Jo. Tady se něco nezdá. Tady něco ještě bude. Tady, tyjo, ty konce pes začal vrtět. Ach, božinku. To už bude asi ještě vrtět. To je dost divný, tady něco musí být. Jak to, že tu nic není? Tam dole taky něco musí být. To mi neříkej, že ne, tyjo. Tady asi fakt nic není. Tady něco... Jo. To je dost divný. Tady. Tady už jsme to vlastně vybrali. A proč tady nic nebylo? A tady třeba jo. Ta, aha, tak tady zrovna nic nebylo. Tak momentík, dejte mi minutu. A few moments later. Hele, tady jsme to ještě neprozkoumali. Yes! To znamená co? Když to dáme do sebe? Co se stane? Hej. Co s tím máme udělat? Máme tady vyházet nebo co? Na všechny 4. Jsem tu a máme jít za nějakým, za tím elfem, co je tam dole, takže jdeme za ním. A máme mu dát ty kouly. Yes! Máme knížku materials. Jasně. Jo, už můžeme asi do workshopu. A tu Nether Star máme. Takže uvidíme. Jsem rád, že jsem to takhle ještě, že jsem se vám podíval na to, kde jsem stavoval tu mapu, samozřejmě tam máte pak popsaný. Jinak mapa se jmenuje The Day Before Christmas, ale to už víte určitě. Tamhle je ten workshop, tak jdeme do toho workshopu. A ty pracovny, jestli se můžem. Hello? Co? Material, it's on the bakery's roof. V nějaký bakery's roof. To je kde? And candy bounce. Je to bakery's roof?
Okej, okay. Gdzie Bakerystrów? No Bakerys. Bakery, no, pekaství, ale Bakerys. Okej, okay, tak jdeme sem. Co máme dělat, keď máme tu venstu tu? To je asi ono, co jsme měli najít. Jasně. Máme jít enter workshop door and upstairs to floor, jasně. Máme jít do toho workshopu, jenomže mě tam nepustí. Keď bych... Hej. Do prdela. To jsem si udělal blbě, yes, mami. Hej, musíš mít materiál entering our workshop. A jaký je ten materiál? Doprkinka! Bake is it on that bakery's roof? It's... This is even the proof. Tak, zkusíme, jestli se nedá jít do nějakého toho sněhuláka tady. Tady je hezky do sněhuláka. Yes! Hele, tady je otevřelo se nám to. Česka, česka, česka. Ty kráso, musíme vyletět, vylíst. Yes, mám to, co to je? Colored bow. OK, takže máme oba dva materiály, co asi potřebujeme. Tím pádem máme tady to i tady to. A musíme jít teďkon... máme jít do... workshopu. Jo, jasně. Máme jít do workshopu prostě. Prostě do workshopu, hoří. Projdeme. Briden. Briden přeji. A briden ve skupole, kalfové. Workshop, elf, ok. Co? Here. What? O? Tam je páčka totiž, tady je čestka, tý nic není. Co v těch pecích? Uhni. Ty jsou žebříky, tam půjdem. Tady pracuje telfové, jo. Momentík, tady jsem viděl. Oh, to je hustý, jak to udělali. Tam mám žádný research pack. OK, jsem někde nahoře, tak to tady celý prohledáme. Tak, nějak mi to laguje tady. Nevím, jestli to je mým počítačem. Co? Red Wool? OK, vezmu to. Třeba se nám to bude k něčemu hodit. A blue? What the fuck? Tady nic, jaj. A tady je... Yellow stick. A co s těma materiály mám doháje dělat? Red box. Red? To je divný. Dá se to tady pokládat? Finish it, give it here. To je divný. Ty ho prý nemůžu otevřít, ok. Momentík.
Enter the workshop door, máme otevřít, máme jít nahoru, najít tam Flor, kytku. Co? Kytku? What? Ty konce si vypnul zvuky. Máme najít kytku, jako fakt. Instruction. Turn on the... Turn it downstairs, see door, place gift materials here. Place wrapping paper here. Co? Takže. Kam to máme vložit? Narovnáme to. Máme sem vložit materiál. Já jsem tam hodil tu knížku. Great, yes. Instruction, já jsem tam hodil tu knížku. To prdele. Máme jít dolů, place, tam máme nějak placenout ty ty. Co nám to napsalo? Dobře. Jo, jasně, dobře. Present, oh my god. Tak teďkom by to mohlo jít, ne? Nejde to. Nejde to někde položit? Fůha. Hej, co mám dělat? Momentik. Máme tady... Božinku, place někam. Momentik, já se tam ještě jdu podívat nahoru, co nám tady psali. Máme workshop, jo, co tady děláš? Máme jít dolů. Place gift materials, máme dát materiály sem. Dát... Something. Se máme vložit vlnu. Thanks, now please bring it to center. Momentík. Tak, děkujem, teďkon prosím, Santa waiting for you. Já si myslím, že by to pro tento díl zase mohlo být všechno. Dneska bychom to mohli i dohrát, ale nechce se mi. Takže tak, já se s váma loučím a čau čau a... Je to advent hashtag. 7. Omlouvám se, že přes víkendy nebudu jen tak ještě vycházet videa, protože nestíhám o víkendech. Takže čau čau.